čauky, mělky, vyplo se nám to, nemáme moc baterie a chtěli jsme vám ukázat mýho totálně debilního psa, koukej, Hlinko, byl zdrav. Hashtag chudák pes. No, nezávidíte všichni zase, jo. Jo, nezáviďte. Jo, se my nevzrušujte. Jo, my taky máme orgaze. Hashtag orgaze, ne orgasmus. Jenom když si čteme ty zasraný komentáře těch malinkatých kidů. Ne, že my jsme neměli. Ty vole, já jsem tak dobrahej. Evi, vyjádři se k tomu, jak neumím mluvit. Ale prosím vás, držte hubile a mluví nejskvělej. A já ale taky. oni nemůžou vědět, jak se jmenují. Osvětlení. Hej, počkej, oni budou nadávat, že nemáme osvětlení. No vidíš. Mám krásný modrý očička. Aha, to jsou hnědý oříškový, prosím vás. Oříškový? Hele, běž do prdele s oříškovou. Mám ráda oříšky. Nejen oříšky. Já vím. Jo, já taky, já mám hrozně ráda, já mám hrozně... This is backstab. Hej, počkej, nás vidno. Vidíte to? To Jsme nemáte sestry. Už nám nadávejte, ty vole. Máme orgasmus, tak promiňte. Hej, musíš osvětlovat, kurva. Co to kurva furt děláš? Budou na nám dávat, že máme blbý světlo, kurva. Ty to kurva běž. Jenom mi klame baterka. Tady máte Vidíte světlo, to? vidíte, tady máte světlo. Ale nevidí to. Já. Nadávejte nám, jak jsme hrozně rozmatení, bo což to jsme, ale nám je to totálně uprdelem. Doufám, že na nás někdo udělá nějaký video? Vyjádří se k tomu. No, to je jedno, třeba Hagi, nebo Jo, takovej další nebo debil. Backstrix, no. Hej, Pstroch by taky. To uprdele lidi. Hej, Backstrixovi bychom to neměli posílat. On je takový hodný, sexy. Backstrix, takový. Sorry. Ne, No, ale Péťa, to je pičus. Pstruh to ani nesleduju. Hagi, to je tak nové osvětlení celé bílé, máte to? Oh yeah, duckface. Hashtag duckface. Hej, ty lidi asi nebudou vědět, jaký duckface. Jaký hashtag tam dát, kurva? Tak všechny třeba. Co si vymyslíte? Já, hej, holky, tady bude make-up jak u Terry Blitzen, kurva. Hashtag beauty girl. Hashtag Terry jen píča. No, nadávajte nám hned, že nemáme rádi Terry Blitzen, kurva. Je to náš osobní názor a za to nás nikdo zavřít nemůže. Takže. Hej, se krávy. Hej, ty máme se krávy. Hej, to na YouTube fakt dáme, jo, hej. No proč ne? Bude to mít mega zlínutí a samozřejmě to bude anonym. Ej, a bude to mít miliony zhlédnutí a miliony dislikeů. No, jako má jak má Justin Bieber. Baby, samozřejmě. Jo. No, zavidíte, co nám? Dneska jsme si koupili. Počkej, v čem jsme si to koupili? No, je to možná nezimá, ale... Jak jsou CCC. Něco vedle CCC, nevíme. Prostě teďka vyzmrdí. A hele, teď jsem to říkal dvakrát, já jsem píča. Tak hele, to CCC jsme vymysleli, co to znamená, ve zkratce, Evi, řekni nám to. Přicám celou cecku lidi. My máme taky dost velký, chcete si pochutnat? Hej, jsem si dala, kdo na tohle udělal video, kurva. Parodie. Nějaký štěstí to bude. Yeah. Víte co, nám je to jedno, tvé Míša, taky takový píčus malenkatej. Taky mám takovou mezeru mezi zubama. Jo, ještě nadávejte do všeho, ty vole, že jsem pěkně hnusná, protože je to pravda. Tak. Hej, Evi, to porno. Takže lidi, dejte like, odběr. A u dalšího vlogu, jo, pro boha lidi. Se pamatujte. Myslíte si, že jsme tak slavný. Jo, no, hej, až na to někdo udělá video, taky nám uprdele, jestli tam budeme mít dislikey, hlavně, že tam budeme mít odběry, vole. To nám je jedno, hlavně odběry, ty vole, nebo dislikey, ty jsou taky dobrý. Víte co, lepší dislikey, ty vole, než nějaký fake fanoušci. Aspoň to bude v top dislikeovaný a navíc, všechny ty mají zatím odběratele. No, těch 20 ne, ale někdy, teď si jich uděláme asi tak 50 a budeme mít 100 odběratelů určitě. Protože jsme taky fejky, jo. Jo, takže si nevymýšlejte. Já, vy jste taky kundibáci. A natočíme na mobilu, jo, kdyby náhodou, takže si zase nestěžíte, že... Jo. Nevíš, je to luxusní kamera, tak držte huby. Jo, na ně ještě nemáme, já se prodávám nějaký hračky, ty pečopy zasrany, třeba jeden za 300, jo, nějaký kidi to kupujou. Taky furt prachy lidi. Ale já si kupuju hlavně tohle.